Ve čtvrtek 23. ledna se v karlovarské KV-arédě rozloučil kraj s pětidenní zimní olympiádou dětí a mládeže. V novodobé historii Karlovarského kraje se jednalo o největší sportovní akci, které se zúčastnily výpravy ze všech 14 krajů České republiky, včetně hlavního města Prahy. Po závěrečném ceremoniálu byl čas na zhodnocení tohoto prestižního svátku sportu. Olympiáda je pro nás nová v tom, že to je poprvé za 20 let. Já jsem byl sám překvapený tou atmosférou, protože ta byla neuvěřitelná. Já si myslím, že jsme nikdy nečekali, že ty děcka si to budou takhle užívat. Ať jsme měli za začátku problémy se sněhovými podmínkami, já jsem rád, že se vyřešili a zejména díky dobrovolníkům, kteří odvedli obrovský kus práce a pomohli nám připravit jednotlivé tratě. Já věřím tomu, že si to všichni užili, že se k nám třeba ještě někdy do kraje vrátí a samozřejmě poděkovat musím naší reprezentaci Karlovarského kraje, kteří získali krásných 24 medailí, takže za to jim moc děkujeme a jsme na ně hrdí. Zástupci našeho regionu si vedli výborně a obsadili v pořadí krajů 9. místo, kdy získali o 11 medailí více než před 2 lety. Nejlepší mezi kraji byl Liberecký před Královéhradeckým a Jihomoravským. Sportu se daří a myslím si, že to všichni vzali vážně a za to jsem strašně rád a ono opravdu 6 zlatých, 6 stříbrných a 12 bronzových je krásný úspěch i z toho titulu, že jsme opravdu jeden z nejmenších krajů. Na své pořadatelství je kraj náležitě hrdý a pro jeho zdárný průběh vynaložil značné úsilí. My si toho nesmírně vážíme, trošku nás zlobily klimatické podmínky. Ještě pár dní před olympiádou jsme nevěděli, jestli na všech svazích bude sníh, ale nakonec se to všechno povedlo. A musím říct, že i panovalo krásné slunné počasí. Mám i radost z toho, že nebyly žádné velké úrazy, protože máme i informace, že právě na těch minulých olympiádách třeba byly nějaké větší, tak i tohle považuji za velmi pozitivní, hodně jsme to sledovali. No a já věřím, že si všichni olympiádu v Karlovarském kraji užili. My jsme té přípravě a organizaci opravdu věnovali velkou pečlivost, ať už to byla Veverka Čiperka, maskot, který se stal trochu takovým hitem. Prakticky jsme měli prodejnu propagačních předmětů. Bylo to také poprvé, která byla například v olympijském domě v Termále, kde se každý den přivezlo několik stovek veverek a za pár hodin už nebylo nic k prodeji. Myslím si, že olympijská medaile, která je z porcelánu, který je spjatý s tímto krajem, tak je opravdu výjimečná a že jsou všichni sportovci, kteří ji získají, tak jsou na ní pyšni, že ji získali a určitě tato medaile bude mít pak nějaké čestné místo. Ale olympiáda takového rozsahu, kde přijede 1900 sportovců, trenérů, tak to je 2 roky přípravy a já musím teď z tohoto místa především poděkovat. Poděkovat mnoha lidem, protože ať už bych začala od dobrovolníků, kterých jsme měli přes 500, bez nich by ta olympiáda nebyla. Ať už jsou to starostové města a obcí, ve kterých se olympiáda konala, který nám dali zázemí, pomáhali, aby tam byla olympijská atmosféra, ale i Český olympijský výbor, který s náma celou akci připravoval a koordinoval a přenášel nám zkušenosti, aby všechno bylo perfektní. Ale jsou to i ředitelé těch jednotlivých soutěží. Kdybych měla říct, tak tím, že jsme nasmlouvali třeba německý Fichtelberg, protože jsme se právě báli toho, že nebudou sněhové podmínky, ono nás to svým způsobem i zachránilo, ale potom jsme jednali, že by třeba mělo dojít ke zúžení těch závodů, že by ty závody nebyly 2 nebo 1, tak řada lidí vzala lopaty a šla na jahodovou louku a vytvořili tam ještě trať, aby se ty závody uskutečnily 2, takže já bych chtěla všem hrozně poděkovat svým kolegům z vedení kraje. Myslím si, že těch poděkování bude nespočet partnerům a já věřím, že si všichni z této olympiády odvezou krásné zážitky, že se do našeho kraje budou vracet a že se Karlovarský kraj té olympiády zhostil velmi dobře. Olympiáda se konala také v pořadatelských městech Božídar, Jáchymov, Ostrov, Karlovy Vary, Sokolov, Cheb a Mariánské Lázně.
Z konání her přinesla Česká televize řadu hodin přímých přenosů. Videa najdete na specializované stránce v textové části reportáže. Souhrnné výsledky a veškeré další informace k olympiádě dětí a mládeže hledejte na odm.olympic.cz. Již 20. ročník tříkrálové sbírky, kterou pořádá Česká charita, proběhl také v Chebu. Zahájení připadlo na sobotu 4. ledna. Na tradiční rozdávání polévky přišli pořadatelé a účastníky pozdravit také zástupci města. Pro polévku si může přijít úplně kdokoliv. Akci jsme se snažili co nejvíce nabídnout veřejnosti, aby třeba, protože koledníci nemohou obejít všechny domácnosti, tak aby lidé si mohli přijít k nám na polévku a mohli přispět, zaspívat si koledy s koledníky nebo se vyfotit s třemi krály na památku. Takže úplně kdokoliv může přijít a polévku si tady s námi nebo čaj horký dát. Lidé si spolu s farníky i farářem Petrem Hruškou mohli zaspívat. Do ulic Chebu, Františkových lázní, Dolního Žandova, Třebeně a dalších obcí vyrazily téměř 30 skupinek koledníků. Většinou se koledníky stávají děti našich farníků, nebo spolupracují s náma hodně skauti a teď takovou novinkou příjemnou poslední roky je spolupráce s Valdorskou školou tady v Chebu, s Vlaštovkou, takže tam taky řada rodičů se přidala k nám. Podobně jako v předchozím roce, i letos půjde největší část vykoledovaných prostředků na provoz hospice svatého Jiří, jehož je farní charita spoluzakladatelem. Na jejich služby jde 40% toho místního podílu, potom na projekty farní charity Cheb, na projekt diecézní charity Plzeň, která zde v Chebu se věnuje právě lidem bez přístřeší, a potom 5% jde na léčbu a rehabilitaci Nikolase Ubla, kterou nehradí zdravotní pojišťovny. Loňských 193 tisíc korun vykoledovaných na Chebsku se podařilo letos ještě o 2000 překonat. Celé plzeňské diecézy se vybralo přes 5 milionů korun. Projekt postupného vylepšování vzhledu příjezdů do města Sokolova pokračuje. Nově se poblíž nádraží objevila dřevěná socha sokolníka se sokolem v nadživotní velikosti. Každý návštěvník města nebo ten, kdo přijíždí odněkud zpátky domů, uvidí vlastně vedle parkoviště na tom valu našeho nového sokolníka. Opírali jsme se tady o pověst, o vzniku, jak vzniklo město Sokolov. Takže socha vlastně zobrazuje sokolníka, byl to rytíř Sebastián. Sochu pro nás vytvořil umělecký řezbář pan Naumenko a myslím si, že zkrášlí naše město. Od stejného autora je od léta 2018 k vidění i model sokola na kruhovém objezdu u obchvatu města. Celý záměr se začal realizovat před 4 lety. Jsme se před časem rozhodli vlastně zkrášlit naše kruhové objezdy, nebo kruhové objezdy, které jsou při vjezdu do města Sokolov. Proto jsme se rozhodli od krajské správy a údržby silnic si tyto kruhové objezdy vzít do nájmu. A na jednom kruhovém objezdu je vlastně socha svaté Barborky, patronky horníků a ochránkyně vlastně města Sokolova. Na dalším jsou hornické vozíky. Ty získalo město darem od těžební společnosti. Celkem je s novou sochou sokolníka ozdobeno 5 převážně kruhových objezdů. Kromě instalace soch došlo na všech místech k úpravám zeleně za celkem zhruba 400 tisíc korun. Projekt Senior Pass je celorepublikový systém slev pro obyvatele nad 55 let. V Karlovarském kraji funguje od roku 2017 a v novém roce pokračuje s několika změnami. Zásadní změna, kterou očekáváme, je to, že nedostaneme finanční prostředky pravděpodobně z Ministerstva práce a sociálních věcí. Nicméně my jsme připraveni do tohoto projektu dát standardní částku 1 milion korun, kdy počítáme, že bude vydáno dalších 1000 karet. K tomuto bych chtěl říct, že od roku 2017 již 17 051 našich občanů jsou držiteli Senior Passu. Držitelé si mohou v našem kraji vybrat ze 286 různých slev. Karta navíc platí i v ostatních krajích. Každý rok vychází také papírový katalog poskytovatelů, nechybí ani mobilní aplikace. Nabízené slevy ve výši 5 až 50% jsou primárně zaměřeny na zdravotnictví, lázeňství, wellness, cestování, stravování, ubytování, vzdělání, muzea, galerie, ale i spotřební nákupy. Loňský rok byl co do objemu investic v Chebu rekordní.
Město sice ještě nemá závěrečný účet, ale předběžné výsledky již zná. Město vlastně vynaložilo na kapitálu výdaje za rok 2019 asi 244 milionů korun, což je cirka o 80 milionů korun více než v předchozím roce a ještě podstatně víc než v těch dalších předchozích letech. Nějakých 180 milionů jsou opravdu investiční na akce, které realizoval odbor investic, což jsou právě, když bychom vzali, asi občané města chybu vědí, rekonstrukce Písečné ulice, rekonstrukce dalších ulic, některé dvorní trakty, prostě to jsou ty investice, dokončili jsme některé bytové domy. Dalších několik desítek milionů korun byly například investice, poměrně velká část šla do našich základních škol, kde prostě bylo investováno do obnovy některých pomůcek, vybavení učeben i některých stavebních úprav. Realizoval se třeba výtah na čtvrté základní škole. Město investovalo do rekonstrukce dvou bytových domů. V ulici Matěje Kopeckého, včetně výtahu, v Mánesově šlo o komplexní obnovu. Pro letošek je naplánovaná řada investičních akcí v celkovém objemu přes 300 milionů. Teď by mělo končit výběrové řízení, tak snad to dobře dopadne na rekonstrukci ulice Zemědělské, což je vlastně záležitost, kterou někteří si pamatují, že už byla slibována před 15 lety. Chceme vlastně realizovat rekonstrukci ulice Dukelská, což je akce, kterou původně jsme taky mysleli, že začneme loni, ale letos už je vysoutěžená, ta se opravdu realizovat bude. Budeme rekonstruovat vlastně ulici, nebo začneme, to bude celý sled akcí v příštích letech a příští roce začneme na sídlišti Skalka vlastně s rekonstrukcí vlastně ulic, kde je cíl primárně buď obnovit nebo vytvořit nová parkovací místa. Budeme pokračovat v tomto roce 2020 teda přípravou, čili projektovýma dokumentacema na další etapy rekonstrukce sídliště spáleniště. Také ulice Havlíčkova by měla dostat letos nový povrch. Velkou akcí bude zateplení z dotací třetí základní školy na Zlatém vrchu. Dokončena bude cyklostezka na Valcasen. U sledované obnovy lávky na Švédský vrch by letos město chtělo mít podepsanou smlouvu s dodavatelem. Na rozpočet města na rok 2020, včetně výhledu na další 3 roky, se můžete podívat na webu města v odkazu v textové části reportáže. Největší sportovní událost roku je tady, alespoň co se týče mládežnického sportu. Ve velkém stylu totiž odstartovala olympiáda dětí a mládeže, kterou poprvé v historii hostí Karlovarský kraj. Ten se stane na týden domovem pro 1400 sportovců ze všech krajů. Tak jsme se dočkali, olympiáda začíná a já bych vás chtěl ujistit, že jsme udělali maximum a uděláme maximum, abyste se v našem kraji cítili co nejlépe. Dovolte mi, abych já vás přivítal do 9. zimní olympiádě dětí a mládeže u nás v Karlovarském kraji. Já sám vím, co to je za třina v přípravě na každý vrcholný výkon. Na led postupně nastoupily všechny výpravy. Hostitelský kraj do boje o cenné kovy vyslal 101 sportovců. Vlajky se při slavnostním ceremoniálu chopil běžec na lyžích Milan Čperl. Dovolte, abych vám představila maskota olympiády, Vederku Čiperku, která vás bude podporovat, bude vám hrdí. Chci vám pogratulovat za to, že jste se sem dnes probojovali, že jste se probojovali na tu největší českou mládežnickou sportovní akci, kterou máme. Na závěr ceremoniálu samozřejmě musel vzplát olympijský oheň. Ten zažehla lyžařka Šárka Strachová, bronzová z olympijských her ve Vancouveru v roce 2010. Přál bych vám, abyste zde našli nové přátele a abyste z Karlovarského kraje odjeli s nezapomenutelnými zážitky. Všichni si přejeme, aby olympiáda probíhala v duchu fair play. Vítejte u nás v kraji. Dějištěm 9. ročníku olympiády budou kromě Karlových Varů také města Boží dar, Cheb, Mariánské Lázně, Ostrov a Sokolov.